Tak čau, to je Darky Michal, vítám vás u 90. dílu mojí nekonečné série a... To znamená, že bude save, čili v popisku videa zase bude mít odkaz na uložto, kde najdete save z tohoto světa, čili jak tady teďka stojím, co všechno mám u sebe, to všechno dostanete v tom saveu, takže se ho určitě stáhněte, zahrajte a klidně mi napište, jaký k tomu světu máte připomínky, až tady všechno projdete a... Já to asi musím tady prodlužovat, pouštím si stopky, jinak asi vidíte, že to moje komentování není tak na takový úrovni jako jindy, je to tím, že teďka byla ta rekonstrukce a já teďka vlastně v sobotu, to bude měsíc, co jsem točil informačku, která vlastně byla posledním videem komentovaným, který jsem kdy natočil před tou rekonstrukcí bytu. To jsem právě točil tu informačku právě o té rekonstrukci, čili to znamená, že dneska je 18. června, 4:45 odpoledne, já jsem tu informačku točil 20. května, takže říkám, já vůbec nejsem rozmluvený a je to asi chvilku trvat, než se do toho stavu, čili nemáme dělat nic závažného, hudba nám pěkná hraje a asi půjdeme někam na průzkum. Přešel jsem nad tím, půjdeme zase po dlouhý době někam na průzkum, už teďka dlouho žádný průzkum nebyl, že vlastně někam půjdeme. No, taky ten průzkumný, to dělám docela často, protože si hledám takový místečko na další takový speciální projekt, něco jako byla přehrada. Plánuju, že si založím, no vlastně ještě nemusím říkat, nebudu říkat, co plánuju, ale ty průzkumný mají svůj účel. A já se hlavně budu muset podání od toho komentování taky dostat. Jinak ještě než začala rekonstrukce, tak tam už jste si určitě všimli, že jsou vyrovnaný truhly. A myslím, že už většina z vás napadlo, proč to tak je, ano. Jsou to ty truhly, které byly ve skladě. Budu přestavovat sklad, v příštím díle se do toho už vrhneme. Šlo si budu hrozně dlouho a je na čas, abychom to udělal, čili jdeme přestavovat sklad. A... Jo. Topky jsem pustil, takže... Já i tyho vyspím se zrovna začne pršet, no a bouřka ještě dokonce, no však jo. A na průzkum by jsem chtěl jít, no. Končím si pro jídlo. Váž tohle by mě moc dlouho nevydržel, nějaký perly si vezmu, jinak to myslím, že jsem celkem vybavený, takže krátce vezmu ještě třeba tady takové 2 nebo 3 staky perel, 3 a i když si portovat těch 8, co mě zbývá, to se vidíme takhle, skočím si pro nějaký to jídlo, to ta bouřka mě celkem vadí, ještě že mám vypnutý zvuky, jako myslím počasí zvuky, víš? Ej, ta bouřka mě bude hodně dlouho šla, co? To vyspím se a zrovna začne pršet, nemohu začít pršet předtím, než jsem se nespal, že jo? Ne, on musí prostě, když se vyspím. No, to je jedno. A jo, zvířata jsem tenkrát ještě množil, no, tady si vezmu třeba tady ten půz, tak. Však já jsem můžu i při cestě něco zabít. Tak jo, a půjdu, zkusil bych jít ametní směrem teďka. No, to zrovna skeletoni, tam nejdu. A tam nic směrem bych nějak zkusil jít. Víte, já než se rozehraju, to bude hodně dlouho trvat, to dneska co je díl bude takový rozmatený. Víte, farmu jsem hodně dlouho nezasázal, nemám potřebu, mám toho hodně. Jo. Kudy, já tady ještě nebude hodně štvát fakt, co? A my se ještě dáme spawnovou příčeru, tak to bude ještě aspoň nakřičný. Pryč. Ne, au, typi. No ještě pojď za mnou, ne? A chci pryč. No tam jsou další, ty vole, prostě chceme spawnout skeletoni. Skeletoni, nejhorší mobové. Ale čarotka, nedáme si? Ty vole, tady jich je. Pomoc! Trefte se navzájem, prosím. Je. A ta čarotka má enchant, lektvar. No říkám, už ke tam nesmysly. Jo? Co to bylo? Co to je? Soudnes. A to prdele, tohle není dobré. Hej, ty... Ty vole. No, tak... Hitla se výborně, do prdele ještě creeper. Kurva, já nemám brnění, moc dobrý. Ty už mě stveš. Dáni, ty už mě sereš. Ty umři. Ty vole. To z toho bylo něco, no ještě ty... Chlapče, tak to ne. Hej, já nemůžu běžet. No, běžím. Tady se rozehraju a zrovna takovýhle fighty teďka, zrovna ještě na začátek. Umři. Ty, proč ty mám topy sbírat? Co mě dropla vůbec tam ta? 3 cukry. Výborně, mám 3 cukry, jsem šťastný. Jsem šťastný, páč, mám 3 cukry. Jsem úplně nadšený. Hej. Já uvažuju, že použiju nějaký příkaz na to.
vedle, vedle, amatéři vedle, vedle. Jo, yeah, tohle není dobré. Tohle kurňa není dobré. Já už nemůžu běžet. Hlídat si. A jak prší, jak mám ještě nízký FPS, koužím, já jsem natáčel na těch 60. A on teďka 30. Jakhle je. Proč musí pršet, tyjo? Že mám vždycky všechno bouřka, aby se všechno spawnoval. No, však jo, tady další pavouk. Čekaj, když mi jde. Pojď sem. Tjuf. Je, yeah, tohle se mi nelíbí. Ty chcípneš, kámo. Ooo, hustě. Hustě odletěl, viděli jste to? Nezačínejte si s gorem, nevyplatí se vám to. Skončíte jako tenhle ten meňavý šmejt. Tak já chci jenom expy. Ty moldropy tady můžu zahodit, takže nepotřebuju, nechci. Nevím, proč tam jsou útočky, nechci. Všechno jinak můžu vzít. Jo, máme creeper a tam je krávaj. Tak pojď, peru. Tady ten dešně vadí a uvažuji, jestli nepoužiju příklad, ona musí pršet, ne? Takže souřadnice zapnu, abyste to viděli, abyste já jsem se taky mohl orientovat. Že bych našel něco zajímavého, co by se mi líbilo. A ten další projekt. Chtěl bych tam najít takovou specifickou krajinu. No zhruba představu, co bych se chtěl najít, ale jestli to najdu, to je další věc. Jako představu mít můžu, ale když aby se ta představa splnila. Zkusíme jít prostě tady jediný směrem, teď se to seká ta trochu, no ale... Co se načítá svět, kolik mám vůbec čanku render distance? 8. Nevím. Já bych zase mohl chytnout kapky, co aby mě tak nerušili. Les, tamhle vzadu taiga a já si udělám nějaký střih a až něco najdu, co by se mi líbilo, nebo se změní třeba biom, tak se ozvu. Čili za momentík. Tak, moc daleko jsem nedošel, akorát jsem přešel tu vodu, co tady byla, ale je tady Spider Jockey. Takže jsem vám to chtěl ukázat, a já tady mám tím krupáčem, on tady je výborný. Už to tak, sakra. Pryč. Čili zase za chvilku jsem tu. Tak, přešel jsem tady akorát přes kopec a tamhle vidím, že jsou planiny a tady teďka někde poblíž bouchnu blesk. Já se tuším, že to mám v kraji videa natočení, v kraji obrazovky. Ten blesk. A tamhle koukám les. Půjdu prostě nějak tady tím směrem, takhle šikmo. Tak, takže tady jsou nějaký planiny, tady je les klasický. Tamhle jsou dozadu ty planiny furt, tady bude někde creeper, jo, tam je. Už je po mně. Ale ke mně nedojde. Viděl mě, ale to bylo tak všechno. Čili zase za momentík, doufám, že už brzo přestane pršet, se ozvu. Zapičky! Tak přišel jsem planiny, vypadal jsem to někde tam za lesem, pro nás je mě pavouk. Tady jsou nějaké chobotnice, ale našel jsem hory a tam vzadu jsou bažiny. Takže nic moc to jako není. O, viděli jste to, dokonce to i hoří. Ty a já to mám natočený, páni. O, tak tohle bylo hodně těsný. Kurňa, kdybychom se nezastavili, aby jsem ukázal toho pavouka, tady někde to prásklo. Ty pičo. Šmejde. Ty to bylo taky někde blízko, kurva. Ne! Já se bojím, že mě to trefí. Co se stane, když mě trefí blesk? Kolik mě to ubere? Máte někdo představu, kolik mě to ubere, když mě trefí blesk? A co je mi maso? Duo. Ten hajzl mě rozbíjí brnění. A to dost. Hej, ta bouřka mě vadí. Proč musí být bouřka? Tam ještě village na inscription. Dobrý den je mimo nebezpečí, co tam je ten? Jsem pak... O, já se bojím, že mě to trefí. Do Já se bojím, že mě to trefí. Jo, natáčím, tyjo, má to natočení, výborně. To by mě zamrzlo, kdyby jsem to neměl. Já se bojím, že mě to trefí, pomoc. Je, on je tady? Jak se sem dostal? Hajzo. Rotten Flash, na co je mi Rotten Flash? Já se bojím, že mě to trefí, já nejdu nahoru. Wesk si hledá nejkratší cestu k zemi. Vidíte, bouchá to často do toho kopce. Tam nejdu. Tam možná bude Herobrine. Pro Herobrine na souprej blesky, tam nechci. S tím bych to totiž asi hodně rychle prohrál. No, takový zajímavý zadrává v tom.
Nejdu do kopce. Půjdu takhle podal toho kopce, ale do kopce nejdu. A viděli jste to za, to už asi takový těsný zásahy prostě těch blesků, ne? Kousíček ode mě to tady bouchá. Je, ono to dokonce zabilo ovci, do prčic. Ty, tohle není dobrý, já se bojím, pomoc. Proč já jsem nezůstal doma, ale udělal jsem střih, než to přejde. No já jsem řešil ty scénky, ale teda. Ty bys si klidně odpustil do háje. Jestli to bouchne do creepera, to je obzáš prdeli. No, myslím, že všichni víme to, co se snaží, když do creepera bouchne blesk. Nezabije ho to, naopak ho to ještě udělá nepřemožitelný v podstatě. A když bouchne, tak je to hodně v prdeli. Všechno, co jste postavili. A nebo do prsata, do prdele, pigmeni. A já nemám zrovna lajka, oni nemají moc v lásce pigmeni, takže to je obzáš prčicích. Díky tý god farměně vysnáše, takže když tady to bouchne do prsata, tak jsem taky pryč. Já je slyším, ale nevidím. Kde jste chlapci? Já jsem zapomněl objevit stopky, jsem začal natáčet. Říkám, já je slyším, ale nevidím, to se mi nelíbí. Hele, Rufid Forest tamhle. Aspoň, že mám ty bodky. Doha, je, já se bojím, pomoc! Až jestli mám jít na ten kopec, nebo se tady mám spíš schovat do jeskyně. A dost silně nad tím zvažuju, protože já se nehodlám zabít. Vychází slunce, nebo spíš zapadá. No a ono zapadá. Tak se bojím, pomoc! Shit. Já myslím, že tady tu část toho videa dám na Facebook stránky, či já to ukončím, a co to již tak potom ani nenahrává, tak čili zase za momentík jsem tu. Tak, končil jsem tam někde na tom stromě nahoře. No já myslím, že tam zase do toho bouchnu blesk. Je, čekal jsem, jestli skočí do té lávy nebo ne. Čekal jsem na to. No, říkám, končil jsem tady na tom stromě a tady jsem našel Flower Forest, takže nic zvláštního, hodně kytek, miliarda kytek. A já jdu pokračovat dál, čili zase za chvilku jsem tu. Tak, přepravil jsem tady tu vodu, končil jsem někde tam, tuším u té bříze, nebo tak nějak. A našel jsem tady planiny a tady je vedle mě Rufid Forest. Já jí musí jít furt noc. Hlavně mi to ten déšť a ta... Ale dobrý, už přestala bouřka, už je on prší, už není bouřka. Už nehrozí, že by mě zabil blesk. Ty, a to bude hodně těsný zásahy teda. A jako jsem musí nechat, to bylo mrtě těsný. Tady jsou planiny, celkem rovný. On ten projekt by se mi to hodilo, ale... Tak mají takovou specifickou krajinu, tyjo. Specifická krajina není poblíž Rufford Forestu. Tyjo, to ten je velký. Ale jeskyně, nezajdem spíš tam. Na průzkumu jeskyně? No. Musím tady zapamatovat souřadnice, mám je na videu, ale... Asi ne, spíš se najím. Celkem mi to pálí to jídlo. No, můžu se něco zabít, to jsem v pohodě. S tím mečem ohnivým. Mám ohnivý meč. A já nechci do Rufid Forestu, tam jich bude ještě víc těch potvor, ale aspoň neprší. Já si pozitivní, že aspoň neprší. No nic, čili zase za chvilku jsem tady. Tak přišel jsem Rufid Forest, skáču po horách a tady koukám, že už nade mnou kousíček sněží. A já se nemůžu dostat nahoru, což je výborný. To ten parkour jsem taky kompletně zapomněl, to až budeme se zakrém někdy hrát, jo. Si tam musím stáhnout nějakou, a tady krásně sněží. Tam musím stáhnout nějakou mapu. Procvičit se v tom parkouru, aby se nebyl zasupán na map, tyjo, měsíc bez parkouru, tyjo. Myslím, že jsem pěkně vyšel ze cviku. No, asi zase tak, ne, jsem skočil tady takový roh. No, to je jedno. Čili tady pěkně sněží. Co je tamhle dole? Co to tam je? Extreme Hills, les. Planiny tuším. Tam je další les. Pěkný planiny. O, tady to jsou pěkný pláně. Oj, oj, tady takový kopce a takový pláně, hezky. Jo, jak se tady úplně zvedá, ne? Počkejte, já zkusím portnout dolů, tady prší už. Si mě trošku mrzí, že opustím to oba sněžení, ale hop. No, no. Ty jo. To je zrovna jak pavouku, Jiros, fuck off. Co to je? Králíci! To jsem neviděl pěkně dlouho, ježiši. Chval jsem se hlad. Úplně ty červený oči, jaké mu svítily. Cípni. Cípni, říkám.
Obejdu si to po XPčka, ty dropy nechci, ty dělat se klidně nespawnou, to je mi úplně upravený. Jo? Tady bychom to klidně někde postavil, to je takový pěkný typická fakt krajina. Les, planiny, hory. Ale ještě fakt nebudu říkat, co. Taky už ví, co mám v plánu, tomu jsem to psal na Skype. Ale vám to ještě prozrazovat nebudu a doufám, že mu to v komentářích taky neprozradíš, tak ten komentář smažu. Přece jenom všechny komentáře mě jdou ke kontrole, než jdou pod video, jak je všechny z kontrolu. A buď to smažu, nebo šlo to nějaký hejty, nebo je prostě uznám a jdou pod video. Oficiálně odpovím na ně. Au. Takže taky, když si napíšeš, co má v plánu a budeš ti spojovat, nebo je ti to předplatným, že ten komentář smažu. Jsem zaj. A ještě to nechá jako překvapení. Hudba nám pěkná hraje. Prostě by nepršel. A nevím, kde je měsíc, takže se nemůžu zkontrolovat, dlouho ještě bude noc. A neprší, tyjo, konečně, wow. A hele, jak dneska FPS jdou nahoru. Z 30 na 40? Na Flower Forest zase. Čiže já se odmlčím a nechám vás si užívat hudbu. Mate, já jsem vůbec neslyšel. Ale hory, tam se chcípá nahoru. Jo, to jsou tady ty štěrkový hory. Extreme Hills M se to jmenuje. Mám taky štěrk, to mám taky štěrk, tyhle štěrku. Když budu chtít štěrk, vím kam mám mít. Kaj to zase sem? Jo, tady to je vysoký. Schválně do jaký? Tady se zdá, že je nejvyšší bod tohohle kopce, jo, asi jo. 122, tyjo. Ale to tam zahučil. Skoro to, zkusím vám se střelit, počkejte. Přemýšlím jak. Nenapínat to moc. Jú, ten odletěl. Pak vyletěl do vzduchu, viděli jste to? No. Nechci. Nespawni se. Nechci tě. Ošklivej šíp. Šípu mám hodně. Nechci šipy. Tam je tam osvědčovávat, co? No nic, pojď přes to, poslední perla. Teď pojď tohle. Děkou, a zase hraje hudba, čili zase na chvilku se odmlčím, aspoň si odpočnu. Nejsem moc rozmluvený, fajka už. Sopky už jsem vyresetoval, mě to se nedal, jsem to... Když jsem to nechal zapnutý, jsem netočil, nebo jsem to naopak nezapnul, když jsem zase zapnul nahrávání. Čili... Jdeme dál. Máme na sobou nějakých skoro 3000 bloků typuju. 2000 určitě, takže jak na štreka už máme. A uvidíme, co všechno najdeme. Tady byl sněh, tady byl ještě takový neprozkoumaný tam dozadu k tomu lesu. A les. Hory? Zajímavý, zajímavý. Přežil jsem. Přežil jsem. A východ slunce, panečku, pěkný, počkejte, to si v screenu. Dva. A takhle F2 a máme miniaturu do videa. Tohle je miniatura videa tudíž. Tak jo, ale já jsem mrknul, kolik máme nahráno a za chvilku jsem tady. Tak, jsem zpátky, máme nahráno zhruba něco kolem 19,5 minuty, takže ještě můžeme v klidu dál točit. A tady po mně stejně zase obtěžujou sexuálně pavouci. Táhněte. Nebudu váš partner. Na dost je moc ošklivý. A myslím to vážně, takže potřebuju, nepotřebuju a jdem pryč. Kam, že chci pryč? Zůstaň odsud.
Pojď. Majka, tak to tím letním směrem je den, neprší, je to úplně nádherný. Je den a já se nemusím bát, že mě trefí někde blesk. Konečně. Já chtěl na strom a podívat se. Jak to vypadá i v okolí, já jsem byl na tom kopci. A vlastně jsem si fotil ten východ slunce, jak to vypadá různě tady potom. Co je tady v okolí? Les, tam je nějaká chyťka červená. Zkusíme se tam jít mrknout. Nebo půjdeme tam k těm kopcům. Tam jsou bažiny, to nechci. Zkusíme jít tam k těch kytce červený. Schválně, co tam je. Hudba hraje, čel se zase odmočím, tyjo. No co, ta hudba je pěkná. Jo, ještě jsou řadnice vlastně pustit. No, ty se moc nezměnili. Naštěstí si zase to uvědomil včas. Že nemám puštěný. Birch Forest, a ta kytka je kde? Kde je ta kytka? Počkejte, já chci vidět, kde je ta kytka. Já jsem šel k kytce hlavně, já jsem nechtěl pro Birch Forest. Kde je kytka? Řekni mi, kde je kytka? No. Kde je ta kytka, kurni? Sadně jsem tam nahoru, kde je kytka? Ta někde byla ta kytka. Na YouTube. Šel jsem tamhle odsaď. No, Birch Forest jako nepotřebuji, těch mám už asi 7. Takže jdeme tamhle dozadu teďka, na ty kopce. A tam se vrátíme na tu úroveň. Sice nevím, jaká to byla. Pěkný, pěkný. River. Jsem nějaký řece. Furt River? Tady už jsou Extreme Hills. Tady jsou ty nový bloky. Na. Tady teďka nějak na tu úroveň jsme šli nějak od napravo od té bažiny, já půjdu takhle. Tam se takhle malinko vrátím. Už je jedno. Tak jak se vrátíme podél té řeky, nějak na tu úroveň, ani nevím kolik to bylo, to zetko. No to je jedno. Co to je? Dobře, tak nespadnu kam, takže kdyby se tam omylem skočil, až se nic nestane. Tak jak jsme někde šli, no tamhle naproti tomu kopci, tomu stromu, nebo tuším. Tamhle tomu teda. Ani jsem se ani netrefil. Tak, takže tady a tady takhle prostě to teďka stočíme, doleva a jdem, hele modrý kytky. Ty jsem už jednou neviděl tady ty modrý kytky. Oni jsem dál a až něco zase najdu, tak ještě se mrknu, co je tady za kopce vám ukážu. Hory. Čili tohle je hustá hora, tamhle to. Čili až něco najdu, tak se ozvu, čili... pro vás za vteřinu, hlavně třeba za půl hodiny. Tak, končil jsem tam někde nahoře. Podnul jsem se o tom perlou sem a pejte, co jsem našel. Planiny, hory, lesejk, ještě něco zajímavého někde. Ovečky? Birch Forest asi, to bude Birch Forest, bažiny. Vodopád. Ukaž ho. Tam byl taky vodopád, ale dokonce dva tady jsou. Tyjo, jsou pěkný kopce, tady z té strany takový útesy. Pěkný. Máme něco, máme asi Rootford Forest, se tam zase generuje vzadu. No jíst. Když někdo jde, nalovíme si. Nic se nestane. Takže, teď jsem se vám nemohl myší, nechtěně. Birch Forest, les, Rootford Forest napravo, hory tam za mnou, jeskyníka. O, jsou pěkný paměny, to bychom tam měl tam, tak bychom se klidně i tady zabydla. Jejej, teď se oseká, jak se to načítá, či jako kubočka, co to načte. No, to vypadá, to je vlastně ní Birch Forest, tady je břízový odřeba, koukám hodně. Tam je Rootford Forest, tam je klasický lesej, ten bych zase ještě tak vykácel, když bych tady měl bydlet. Tak bych ho vykácel, jako jsem vykácel ten u vesnice. Tak a co pak tu je dál?
Co pak tu jedá? Pojď. No, hodil to celkem pozdě, v podstatě se to stihlo přeplavat. Když to hodil tu perlu. To je trošku multiplayerové, tak to bylo. Protože chvilku trvalo, ještě nějakou akci zaznamenal. Tam je něco, co tam něco je. To je bylo celkem úctě, co to je. Co se jí zač? Jo, to je takový tunel. A je skříňa dolů. A dolů dneska nejde. Budeme pokračovat po povrchu. Já když se ten třeba můžu dát port na souřadnice, to klidně dávám. Porty na souřadnice, to je mi úplně jedno. A není zase takový úplně cheat. Port na souřadnice. Zkusil bych jít po těch planinách, měl jít po těch planinách, co tady bude. Vesnici bychom mohli najít a bylo by to dneska kompletní. Moře. Hustý moře. Hluboký moře. Hodně hluboký moře. Nic. Ne, přes Rufford Forest, protože tady se... Přes moře se mi úplně jít nechce. A já to asi zase pauznu a uvidím, až něco najdu. Dáme se koukám, že když se v pozadí generujou, čili zase za chvilku jsem tady. Je, seká se to, 5 FPS, jo to ne. Nic neseká. Dobrý, aspoň se těch 30. Čili... budeme tady teďka podat tohle, jsem se rozhodl. Budeme podat toho a uvidíme, co najdeme. Nechce se jít přes tu vodu, jako... Já v tom najdím nějaký velký významný přes vodu, takže... Co tady je? Takže jako... co se děje? Někdo mi píše na telefon, počkejte, někdo mi píše na Messenger. Tak... Čili... Co pak tu je? Takže asi to stopnu a uvidím, co tady bude třeba. Ne, ale počkám ještě, abyste viděli, co je tady. Nic, co je na kopci. Říkám, mohli bychom ještě najít vesnici, to by bylo celkem dobrý najít vesnici. Nahoru. Jump tady to. Tady tu skočí, na to si věřím. A, skočil jsem obok vedle, ale to je jedno. Já jsem tu vesnici zakřik. Jo, to je hustý tady to. Kopce, vesnička, dobře, bažiny, to by tam nemuselo být, tam je, ale tam je normální lesek. A vesnička, planiny, kopce, bažiny, normální lesek, to jsou trošku lagy. Jsou to trošku velký lagy. Momentík, píšu nějaké vás autoru, či já to vyřídím a jsem hnedka tu. Tak jsem zpátky a ke vlastně píše, že nepůjdu na autor, pomoci mu dostavě nové světové obchodní centrum, jako jsme stavili tenkrát, jestli si někdo pamatujete, videa z autorů přelom říjen listopad, jak jsme stavili, jak byly ty timelapsy, no timelapsy, no on to vlastně byl timelapse, zrychlený video a s hudbou na pozadí, takže já vyhodím tu hlínu, vyhodím ty semínka. Prozkoumali jsme jakž tak švesnici, koukám, že kovárnu tady nemají, ale je to celkem pěkný, tyjo, tady to je pěkný. Těch ten projekt udělal už tady, štěrkový hory, vesničánci. Já ten projekt snad udělám už tady, mě by to vůbec nevadilo. Co je tady všechno teda? On krásně píše, že za 2 minuty můžeme začít, čili já už to tady ukončím u té vesnice, pojď, port na střechu. Hop. Hop. To jsem parkourista, co? Pojď, při západu slunce, takto pohled. Tak, či jsem koukal takhle, kdy to bylo. A tam není ten západ slunce. Čekejte na ty kopce vlastně. Nestihl bych to doběhnout, že se vám hodím jakhle perlu, výborně to jsem si tam nemohl psát. Takhle, tu. To. Tak jo. Tak jo lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, budu za to rád si přečtu taky vaše názory, že tam někde zombíka a já pro dnešek ukončím, tohle dílo točím někdy jindy, uvidíme, jak to taky bude dlouhý, pravděpodobně uvidíme, jestli to udělám na 2 party a učím se s váma, jdu stavit na autor, čili zase někdy, ahoj.